A jak první dny nového roku vypadají v jihlavské nemocnici, zjistíme od jejího ředitele. A tím je Lukáš Velev. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům České televize. Protože jste chtěl jít příkladem pro kolegy i veřejnost, byl jste na Vysočině první, kdo dostal injekci proti koronaviru. Jaký pocit teď ve vás převažuje? Cítíte úlevu, že to končí? No, já nevím, jestli to končí. Já si myslím, že teď přijde další, říkejme i druhá nebo třetí vlna, to je úplně jedno, který se všichni velmi obáváme a která bude důsledkem toho předvánočního rozvolnění a navíc se to ještě posílí o to mezivánoční a silvestrovské, byť jsme mluvili o lockdownu, ale nikdo nevyzval občany a nikdo prostě nebyl schopný je nějak umravnit, takže my čekáme spíše velký problém. Minimálně teda v regionálních nemocnicích Praha bude asi jako na tom výrazně líp, jednak populace asi disciplinovanější překvapivě a jsou tam nezměrně větší kapacity. Úlevu ve mně vyvolalo to, že já jsem to vyhlásil daleko dopředu, že se nechám očkovat, ani jsme vůbec věděli, která vakcína ten závod s časem vyhraje. Jsem osobně rád, že to právě tahle vakcína je velmi, si myslím, chytrá. A úlevy ve mně vyvolalo to, že jsem se nechal demonstrativně očkovat, způsobilo to, že 930 zdravotníků se nechá očkovat jenom v jihlavské nemocnici. Prostě si myslím, že dobré příklady táhnou. Takže když to ale shrnu, především tu úvodní část, o které jste mluvil, tak je to spíš obava, ten pocit. V tuhle chvíli je to neuvěřitelná obava, protože se... A říkám to nerad a budu rád, když se spletu a můžou mě pak všichni vynadat, že jsem zbytečně strašil, ale bojím se, že přijde vlna, která většinu zdravotnictví s výjimkou hlavního města Prahy přelije. Znovu k tomu očkování. Říkala jsem, že jste byl tedy na Vysočině první, kdo dostal injekci. Jak to zafungovalo, to, že jste byl vzorem? Jaký zájem je očkování mezi zaměstnanci? Máte dostatek dávek? Tak teď jsme rozočkovali ten první dodávku, která dorazila. 7. ledna má dorazit další dávka, bude dvojnásobná. Zafungovalo to podle mýho skvěle, můžu soudit jenom podle přihlášených zaměstnanců, protože zatímco na chřipku se nás i po poměrně důsledné kampani, kterou jsem vedl, očkuje, tak zhruba kolem 400. V tuhle chvíli už máme přihlášeno 930 zaměstnanců. No a jak je to s veřejností? Už jste připraveni na očkování zájemců? Je vám vše jasné ohledně rezervačního systému? Víte, jak bude všechno fungovat? A pokud ne, možná se pan ministr Blatný dívá, tak mu vzkažte, co vám není jasné. Já mám strašný problém, paní redaktorko, s tím, že by jaksi veřejnost měli očkovat nemocnice. My si musíme uvědomit, že na ty nemocnice nakládáme strašně mnoho úkolů a my je pravděpodobně personálně nebudeme schopni zvládnout. Uvědomte si, že za A zbylo nám testování, to znamená testujeme antigeny, testujeme PCR, za B čeká nás vlna covidu a to nás extrémně personálně zatíží a představa, že ještě v tomhle tom blázinci, teda ještě řeknu česky, budeme ještě schopni očkovat širokou veřejnost, je naprosto lichá. A myslím si, že to bude málo, která nemocnice, možná to zvládne Motol, má na to kapacity, možná to zvládnou Vinohrady, tomu věřím, ale regionální nemocnice toho schopny nebudou a vláda vůbec nepřipravuje nějaké řešení. My máme sice vládní strategii pro očkování, která říká koho, ale neříkáme kým. Takže když to shrneme, vzkaz nebo otázka, která bude směřovat k panu ministru Blatnému, jaká by byla? No já bych poprosil teda za první pana ministra Blatného a prostřednictvím jeho celou vládu, aby si uvědomili, že musí nějakým způsobem povolat prostě rezervy, ať to budou zdravotníci, nezdravotnictví a pokud jsou masivně očkovat, což je v pořádku, to já jako všemi deseti podpořím, tak se nemůžou spolehnout jenom na nemocnice. To nemocnice opravdu ještě v kontextu s tím, že nás čeká vlna teda koronavirových pacientů a nebude malá, nemůžou zvládnout, kdybych mohl nemocnici zavřít a říct, dobře, teď tady budeme 14 dní měsíc jenom očkovat a dělat akutní výkony, tak na to ten personál mám, ale ten personál se bude starat o nemocné s těžkými průběhy covidu. Konkrétně vy tedy očkujete od soboty, na jaké zádrhele jste narazili, nebo všechno běží plynulé bez problémů. Nějaká poučení pro příště?
Tak samozřejmě učíme se, ošaháváme tu vakcínu. Asi dostatečně medializováno bylo to, že se nám z první dávky, a nebylo to z nařízení ředitele, jak tvrdil pan Babiš, bylo to prostě čistě náhodně, podařilo nabrat bezpečně jenom 5 dávek. A to se stalo ještě potom u 2 dalších ampulek, jinak ze všech jsme spolehlivě nabrali 6 dávek. A já už jsem říkal vašim kolegům v jiné televizi, trvám na tom, že pokud by se měla ta 6. dávka získat tak, že se bude získávat nějakým neměrným podtlakem, někde prostě vysávat z rohu té ampulky, že se bude mísit se vzduchem a hrozí to, že bude podána inaktivní dávka. Takže jsem řekl, že pokud naberou spolehlivě 6 dávek, standardním způsobem dáme a velmi rádi 6 dávek. Pokud bezpečně naberou pouze 5 dávek, dáme jenom 5 dávek. A jestli mě pan premiér jaksi obvinil, že jsem občany Vysočiny připravil, tak v tuhle chvíli pouze o 3 dávky. Čím si vy osobně vysvětlujete, že u veřejnosti je zájem o očkování takový, jaký je? Je to asi 50-50. Není to málo? Je to určitě málo. Já si myslím, že je to silná dezinformační kampaň už před covidem, že byli takový ty odmítači očkování, kteří snášeli nejrůznější a za mě někdy až stupidní argumenty, co všechno očkování může způsobit. Já nechci tvrdit, že očkování je zcela bez rizika, byla by to ode mě nepravda, ale zase si troufnu, že speciálně tady ty dvě vakcíny, které nás teď čekají, to znamená Pfizer a Moderna, tím jim nedělám reklamu, jsou opravdu vakcíny nové generace a já si troufnu říct, že až na úplně výjimečné stavy žádné závažné vedlejší účinky neočekávám. Nedokážu si představit na základě toho mechanismu, jakým fungují dlouhodobé účinky. A už jsem taky říkal někde, neumím odpovědět na to, jak postupovat u pacientů, kteří mají třeba nějaké autoimunitní onemocnění. Tam je to asi na individuálně rozvaze těch lékařů, kteří je znají. Moc děkuju, že jste byl hostem Událostí komentářů. Naschledanou, dobrou noc. Já děkuji za možnost se vyjádřit a přeji všem klidnou dobrou noc.